Dobrý den, milí posluchači. Vítejte u dalšího z pořadu Od zítřka jinak. Od mikrofonu vás zdraví Marek Ščotka a spolu s mými hosty se i dnes pokusíme inspirovat vás k zamyšlením nad různými tématy života, zdraví a vztahu. Mé pozvání dnes přijala psycholožka magistra Tereza Šimečková. Tereza pracuje jako poradkyně a terapeutka rodičů dětí s poruchami autistického spektra. Působí také jako psycholožka a psychosomatička na soukromé klinice zdraví v Ostravě. Teresko, já tě tady vítám a zkusme začít teda. Milí posluchači, já vás také vítám a těším se, co dnes spolu s Markem vytvoříme. Doufám, že vás to inspiruje tím správným směrem, jak mi zrovna teď aktuálně potřebujete. Takže Teresko, hned na úvod, jestli tě můžu poprosit o pár slov o tom, co ty vlastně děláš za práci, jak ses k té práci dostala, co za, dejme tomu, případy ve své praxi řešíš a co je třeba takovým teď momentálně pro tebe nosným tématem, se kterým se ve své praxi setkáváš možná nejčastěji. Můžeš nám k tomu něco prosím říct? Určitě. Děkuji za otázku. Tak já bych začala tím, že mě vždycky bavilo přemýšlet o životě. Vždycky jsem si přála studovat život a v nějaké době mi došlo, že věda o životě je právě psychologie. Takže jsem nastoupila na vysokou školu, úspěšně vystudovala a už od malička jsem byla takové hodně přemýšlivé dítě, které neustále analyzovalo okolí a svůj život a vztahy. Takže psychologie byla pro mě přirozená cesta. Našla jsem se v ní, měla to jako své poslání. A ještě k tomu mám za sebou i takovou osobní zkušenost s psychosomatickými potížemi. Už na vysoké škole mě hodně zajímalo téma psychosomatika a netušila jsem, jak moc mi bude jednou blízké, protože už od malička jsem měla nějaké psychosomatické problémy, měla jsem těžký atopický ekzem a podařilo se mi z něj úspěšně vyléčit. A je to vlastně jedna z takových mých silných stránek, že jsem si prožila něco doslova na vlastní kůži, nějaké psychosomatické téma. A z toho důvodu jsem začala nabízet nejen psychologické konzultace, ale taky psychosomatické konzultace, aby to bylo takové komplexní pro mé klienty. A myslím si, že právě tím, že jsem měla tu osobní zkušenost, tak mám co předávat. A takže abych upřesnila, co nabízím, tak jsou to právě tyto konzultace a pracuji hlavně s dospělými, dá se říct si od 15 let. Ano. A řešíme nejrůznější témata, ale musím přiznat, že velmi často se dostáváme k rodinným vztahům, když se ptal na to nosné téma. Ano, které ano, to mě právě zajímá hodně. Ano, nosné téma, které hodně v těch konzultacích vyvstává, tak jsou to právě role ve vztazích, role v rodině. Ano. Takže je výborné, že právě o tom se můžeme dnes bavit a třeba inspirovat i ostatní. To je úplně skvělé, ti děkuji za takovou krásnou odpověď. A dříve, než se dostaneme ještě k bližšímu probrání tady toho tématu právě těch rodinných rolí nebo vztahových rolí, mě by spíš zajímalo teď ještě trošku o tobě. Taková ta cesta od toho, dejme tomu, člověka postiženého nějakým zdravotním problémem. Jaké byly takové, dejme to, klíčové zlomové okamžiky, kdy jsi uvědomila, že, dejme tomu, jsi byla obětí nějaké nemoci, kdy tě asi pravděpodobně přesvědčili v klasickém lékařství o tom, že to je něco, co budeš mít asi pravděpodobně do konce života. Mm-hmm. Budeš si to asi pravděpodobně mazat něčím, že jo, tady ten atopický exim, případně řešit nějakýma práškama, kortikoidama nebo nějakou klasickou medikamentozní léčbou. Ale mě by zajímal takový ten klíčový okamžik, protože já mám pocit, že v těch mých podcastech bych rád lidem sděloval, že každý má tu šanci se dostat k nějakému rozhodujícímu okamžiku, kdy v něm vyvstane, řekněme, nahromaděné, jestli to můžu nazvat vztek nebo rozhodnutí, kterému potom ten život odvíjí úplně jiným směrem, než byl naprogramován, dejme tomu, těma velkýma autoritama, bílýma pláštěma a tak dále. Můžeš k tomu něco, prosím tě? Určitě. Napadá mě k tomu, že jsem si tady této nemoci musela dojít na takzvané dno, které mě právě inspirovalo k tomu, že už to
dále takhle nejde a že už potřebuji začít jinak. A to dno bylo vlastně až tehdy. To je zajímavé, že člověk často potřebuje až to úplné dno, že takové to dníčko nestačí, že to musí opravdu být takové absolutní dno. A to mé dno bylo právě v tu chvíli, kdy jsem byla na dovolené a zároveň jsem tam i pracovala na Maltě. A jelikož tam bylo hodně teplo a celkově se ví, že lidé s ekzemem mají docela porušenou tu kožní bariéru a neměli by se moc vystavovat sluníčku a zároveň sluníčko je to, co je léčí, takže to takové hodně paradoxní. A my vlastně díky tomu sluníčku sklaboval imunitní systém. Celá jsem otekla, takže jsem měla jednu nohu jako tři a vůbec jsem nevěděla, co se děje. Byl to takzvaný sluneční otok, který ten ekzém, který jsem už tak měla, který jsem si vlastně na tu Maltu přijela léčit, tak ten ekzém ještě tisíckrát zhoršil, což se nedá ani popsat, protože on byl hrozný už před odjezdem. Rozumím. A vlastně má lékařka, praktická doktorka, mě poslala právě k moři, že mi to určitě pomůže. Jenomže, jak si právě nastínil, tak ta klasická západní medicína mi úplně nedávala ty správné odpovědi, takže já jsem se potácela od jednoho dermatologa k druhému a nějak závratně mi to nepomohlo, až na to, že jsem vyzkoušela všechny speciální a nejnovější krémy, které existovaly. Určitě si byla v nějakých diskuzních skupinách, předpokládám, že jsi se rozebírala s každým, s kým to šlo. Ano, přesně ano. Tak. A každému pomáhá něco jiného, takže to je to samozřejmě těžší. Ale potom určitě zmíním takové ty hlavní nosné témata, které mi třeba u těch kožních nemocí připadají důležité. Každopádně tím, že jsem vlastně na té dovolené úplně skolabovala a vůbec jsem nevěděla, jak můj život bude pokračovat, protože jsem vlastně nemohla jsem nic. Všechno, jakýkoliv pohyb mě v podstatě bolel, protože mi praskala kůže na kloubech. Bylo to něco takové, jak kdyby tě zradilo to tělo a ty nevíš proč? Naprosto. Aha. To tělo už mi říkalo, Terry, pane bože, už to pochop, tady to prostě nejde, musíš se změnit, musíš změnit to, v čem žiješ, musí to být jinak. Takže to tělo, jako mu nejlepší kamarád, mi dalo najevo, že takhle ne. Pořádný kopanec jsem dostala, protože jsem si ho nevážila. To bylo taky velké téma. Aha. A pak jsem vlastně přijela do České republiky, kde se paní doktorky zhrozily a řekli mi, že vlastně budu muset ty kortikoidy užívat nejen jako mast, ale už i injekčně. Což je už jako hodně špatné, protože to už vypadá, že to tak bude do konce života. A navíc možná posluchači ví, jaké mají kortikoidní masti vedlejší účinky, jsou tam nejrůznější až přes neplodnost a podobně. Ano. A vlastně pokud by se to nelepšilo, tak tam je jako alternativa v podstatě i chemoterapie, když už to je tak špatné. Rozumím. Takže to bylo úplné dno. A jelikož už jsem tady nevěděla, co a jak dál, tak mě v té chvíli hodně podpořil můj přítel, takže budoucí manžel, Davča. A začali jsme se zajímat společně o jiný způsob stravování. Ano. To byl takový první milník, bych řekla. Ano. To znamená, že jsem začala díky němu číst různé knížky. Objednali jsme si knihu přímo z Anglie, kde vlastně paní popisovala svůj celoživotní boj s lupénkou, což je hodně podobné. Ano. A já jsem začala na základě toho úplně měnit stravu. Bylo to něco šíleného, protože do té doby jsem v podstatě jedla nejnezdravě, jak si umíte představit. Ovoce jsem viděla možná tak v obchodě, jenom jsem prošla kolem s opovržením. Ano. Živila jsem se v podstatě jenom čokoládou, cukry a to asi všechno. Ano. To je nějakou průmyslově zpracovanou potravou. Ano, přesně tak. A měla jsem vlastně teď změnit kompletně jídelníček. Takže to bylo těžké, pamatuju si ty stavy jako když je někdo závislý na nějakých návykových látkách a nemůže si pomoct, tak já jsem takhle chodila do té spíšky, kde jsem měla tu čokolády celý život. Ano. A vždycky jsem tam přišla, uvědomila jsem si, už teď jsi na té dietě, ty teďka jinak jíš, nemůžeš. Já jsem zase zavřela tu skříňku a takhle jsem napodmiňovaně chodila třeba 8x za hodinu. To bylo úplně neuvěřitelné. Jsem si říkala, jak je tohle možné? To nejsou ani drogy a přitom já tady vypadám jako nějaký narkoman. Takže jenom tak pro posluchače, cukr je opravdu droga a taky se říká, že je dokonce návykovější než kokain. Takže můžu souhlasit. A ten proces detoxikace byl taky hodně náročný, hlavně psychicky.
tady jsem si vlastně uvědomila, jak moc má, jak obrovskou moc má výživa na naši psychiku. Ano. Úplně nové téma té doby pro mě. Ano. Takže díky té výživě se mi začala měnit i psychika. Ano. Což bylo pro mě neuvěřitelně zajímavé, jako pro psycholožku, ještě tak nedostudovanou. Ale všimla jsem si, že se mi zbystřily smysly. Ano. Díky té stravě, protože jsem vlastně nejedla maso, jedla jsem v podstatě jenom zeleninu, ovoce, různé šťávy a podobně. A začala jsem si všímat věcí, které mě předtím vůbec nějak jako nějak nechytly moji pozornost, dá se říct. A jelikož jsem taky nemohla nic dělat, protože nemohla jsem ven kvůli toho sluníčka, nemohla jsem v podstatě dělat nic z toho, co mě do toho bavilo, protože jsem byla jeden velký namazaný flek v té době. Takže když jsem se někde pohla, tak všechno bylo mastné. Že jsem musela pečlivě zvažovat, co budu dělat a co nebudu dělat. Takže jsem si nemohla třeba ani pořádně číst knihu, protože kniha byla celá mastná. Takže jsem tehdy úplně musela přehodnotit svůj život a v podstatě jediné, co mi zbývalo, bylo zaměřit se na přítomno, zaměřit se na to, co je kolem mě. Takže jsem začala třeba chodit ven a jenom jsem se pomalinku procházela květin na zahradě, nebo jsem třeba vnímala, jak fouká vítr a jak mi ovívá nohy. Takže se ti takhle extrémně zmenšil svět, ten, který do té doby byl neohraničený, ale ty jsi ho neuměla užívat, protože jsi s ním nebyla v kontaktu. Ano, a musela si od píky začít vlastně od malých pohybů, od malého teritoria, znovu seznamování se vlastně s tím světem, jestli chápu správně. Jako takové miminko, které ano. se učí vnímat svět. Ale tentokrát už po svém, že? Ne tak, jak ho to naučili. Ano. A díky tomu vlastně vznikl můj projekt Zpomal. A začala jsem v té době tady ty své zkušenosti psát do takové knížky, kterou vlastně připravuji doteď. Je to takové moje životní téma. A vždycky říkám, že spěchat umíme všichni, to nám všem jde výborně a to zpomalování nám tak úplně dobře nejde. A zajímavé je, že v tom zrychlení je málo kdo šťastný. Ne každému to úplně vyhovuje. Já jsem byla ten typ, který žil docela rychle. Ani nikdy mi to nějak moc velké štěstí nepřineslo. Ani jsem neměla pocit, že bych byla nějaká jako lepší, když jsem rychla. Aha, takže to bylo něco jako taková davová psychóza nebo jako kolektivní vlastně sen. Možná. Něco možná, takového, že chtěla být vlastně tendenční, tak jak byli všichni kolem tebe, kteří byli rychlí. A navíc jsem v té době, kdy jsem takhle začala zpomalovat vědomě, přerušila i kontakt s sociálními sítěmi, takže jsem byla na opravdu takovém detoxu, to slova, digitální detoxu, na výživovém detoxu, všechno bylo tak nějak jako očistné pro mě a došlo mi, že jsem se třeba vždycky hodně srovnávala s ostatníma. Ano. Taková ta davová psychóza, jak ty říkáš, mě nějaké takové to kolektivní cosi. Ano. Takže jsem byla v takovém tom spěchu a pořád jsem tam byla vlastně s těmi ostatními. Pořád jsme se tam něčím hnali a vlastně nikdo nevěděl kam. To je zajímavé. Takže tady to zpomalování pro mě bylo hodně intenzivní. Opisuju to i v té knížce, protože jsem v sobě objevila úplně nový způsob života, takový ten vědomější, ve kterém mi bylo dobře. A kdyby to měla takhle úplně zkrátit a zhrnout, protože to je téma možná úplně na další celý podcast, tak, nebo více podcastů, tak řekla bych, že každý má nějaké své ideální tempo v životě. Ano. Ale stejně se všichni snažíme mít nějaké takové to in tempo, takové to, co mají ostatní, takové to zrychlené, jakože jedeme bomby, ano. Ano. Ale ne každému to vyhovuje a bych si dokonce troufla tvrdit, že spousta lidem to tak nevyhovuje. Ano. Ale nějak v tom žijí a pak se to projevuje třeba i na té tělesné stránce. Takže se to nějak psychosomaticky projeví i na těle. To, co vlastně předpokládáme u starých lidí, že stářím přichází pomalost a zpomalení, tak ty teďkom tady odhaluješ takové téma, že i vlastně mladí a moderní lidé mají právo na svoje individuální téma. Tempo, pardon, že nemusí se pohybovat tak, jak jde společnost s davem a s celým tím stádem, ale ta odvaha v podstatě možná skrze ty signály těla, že jo, přes ty hraniční události, přes ty stop stavy, které jsou třeba tím nahrnutím, dejme tomu, té kutiny v těle, že jo, na různá místa, otokama a tak dál, kdy nám to brání v těch nejpřirozenějších věcech, jako je přijímání slunečního svitu,
tak vlastně nás to upozorňuje, nemusíš jít s tím stádem, že už je čas, už se nemusíš přizpůsobovat a máš si najít svůj vlastní svět. Přesně tak. To je moc hezké. To je moc hezké téma, moc hezké poselství, možná vyústění tady tohle tvojí řeči. Já ti za to moc děkuju. A jsem mile překvapený, jak jsi vlastně musela být v té době odvážná k tomu, aby si stroufla takhle, jako kdyby poslechnout tady ty signály, že ty si musela být ve velkém mlze, dá se říct, že krok za krokem, že jo, zkoušet jednu věc po druhé. Zeptám se tě takhle, v té době bylo něco, co bychom mohli nazvat jako intuitivní vedení, že ti to jako, když jsi dělala ten jeden krok, tak ti už to napovídalo, nebo si musela dlouho čekat na další impuls, kam tě to posune dál? Určitě tam bylo postupem času čím dál silnější takové intuitivní vedení, jak říkáš. Ano. Zkrátka takový pocit, že nějak jakoby vím, co dělat, ale přišlo to hlavně v době, kdy jsem se tak trochu odtrhla od toho informačního chaosu, to znamenalo třeba i v té výživě. Ano. Ani bys nevěřil, ani posluchači určitě nevěřili, kolik existuje různých výživových směrů a vlastně každý je v něčem dobrý pro kožní problémy. Takže člověk by se v tom úplně ztratil a kdyby si udělal nějaké zhrnutí toho, co vlastně můžeš jíst, kdyby si všechny ty směry dal dohromady, tak si na práně. Ano, takže nemůžeš jíst vlastně vůbec nic fyzického, protože si všechno se svým vylučuje. Ano, ano. Takže já jsem takhle byla v takovém až, jako řekla bych, depresivním stavu doma, kde jsem vlastně nevěděla, co se teď půjčit. A to bylo úplně ideální pro to, abych se konečně naplnila to svoje tělo, které potom toužilo, které se mě snažilo pořád tady k tomuhle dovést, že to tělo je moudré a že si na všechno odpoví samo. Teresko, já myslím, že to je geniální věta, kterou si právě řekla. Cítím to jako věta, která pro nás bude za chviličku, možná v našem povídání, jako jeden z návodů pro naše posluchače k tomu, až se rozhodnou, dejme tomu, ve svých vztazích se trošku vyznat nebo dělat vědomé změny. Tak už tady vlastně z toho tvého povídání, sice to je jako z jiné oblasti, ale ten princip asi bude podobný, že na začátku chaos, že jo? Nebo možná jinak, ještě začneme tím varováním. Něco, co nás přivede do nějakého kolapsového stavu, kdy dosavadně platné už přestává platit a dovádí nás k neštěstí, že jo? Ke stavu zoufalosti, bezradnosti, marnosti a tak dále. Pak přichází tady to téma poslední kapky pomyslné, že jo? Což ty jsi měla na té Maltě, že jo? Kdy vlastně si nemohla jít na sluníčko a to totálně nepřirozená věc, že jo? Pak přichází ten počáteční chaos, ta bezradnost, že nevíš, co bude dalším krokem, nevyznáš se v té mlze. Teď začneš aspoň z té nějaké křeče studovat nějaké materiály a možné směry, jako kdybys myslela, že tě spasí v podstatě, nebo ti ukáže směr nějaká chytrá rada zvnějšku, že? Mm-hmm. A přitom někde v pozadí to tvoje tělo si v klidu vytrpělivě čekalo na to, až se ty k němu vrátíš, ano. Aby ti to tělo samo napovědělo. Mm-hmm. Já tady tohleto, dovolím si teda jako tohleto možná vzkaz nebo poučení převést právě, že i v těch našich vztazích, až se budeme za chvilku bavit o těch dysfunkčních vztazích, právě, že i to tělo je pro nás nápovědou, jak i ve vztazích si sjednat nápravu, protože pokud platí poučka, že začínáme každý sám od sebe nejprve a pak se ti druzí můžou kolem nás léčit, tak u tebe to v tomto případě platí s tím detoxem, že jo? A ve vztazích je ten princip úplně stejný. Rozhodně. A taky, že u mě osobně se potřebovalo vyčistit hodně právě v těch vztazích, bylo to hodně o těch rolích a podobně. Takže na to určitě narazíme. A ještě jsem k tomu chtěla říct, že tělo je vždy moudřejší než mysl. Říkám to i svým klientům pokaždé, když řešíme něco, co se týká těla a psychosomatiky, protože mysl je schopná vymyslet spoustu věcí, někdy i takových, vzpomínám, blbostí, které ano. Nejsou pravdivé. Ale tělo je naprosto upřímné. Ono si neumí na nic hrát. Ano. Takže proto učím své klienty poslouchat to tělo, naslouchat mu. Třeba skrz různé metody, jako je focusing, kdy se zaměřujeme na různé oblasti těla, kde třeba cítíme napětí a snažíme se porozumět tomu, co to tělo říká, co by nám řeklo, kdyby umělo mluvit. To je úžasná metoda. Mm-hmm. Mohla bys k tomu něco možná bližšího říct, nějaký třeba případ z nejbližší doby zpětně, co se ti třeba díky té metodě podařilo vyřešit s klientkou nebo s klientama, kteří si na tom něco uvědomili třeba? Mm-hmm. Můžem? Určitě. Aspoň naznačit? Určitě. Takže díky tady té metody se třeba jedné klientce podařilo identifikovat místo v těle, kde se nacházelo největší napětí. Ano. Protože ne vždy přesně víme,
kde se to napětí nachází. My víme, že nám nějak není dobře, ano, že jsme v napětí, ve stresu, ale nevždy se koukneme, kde to třeba přesně bývá. Takže ta klientka to měla tady vlastně na bránici. Na solarplexu. Mm-hmm. Ano, v oblasti žaludku. Ano, ano. A když jsme se vlastně na tady to místo zaměřili, tak ta metoda je taková hodně nenásilná a potřebuje čas. Takže ano, jsme si nechali dost času na to, abychom se na ten pocit, který v té bránici, v tom solarplexu vlastně vznikl, ano, abychom se na ně nacítili a zjistili, jaké tam jsou emoce. Ano. Co tam je za emoce? Jestli tam je třeba nějaký strach nebo nějaké zvláštní napětí nebo nervozita, ano, aby ta klientka si vlastně uvědomila, že se to pojí tady s tím konkrétním místem. U toho se samozřejmě snažíme vždy dýchat vědomně, spojit se s tím tělem. A klientka si právě skrz tady to uvědomila, s čím to u ní souvisí, tady to napětí. Ano. Uvědomila se, že to tělo jí vlastně mluví, nebo uvědomila si, že to tělo se jí snaží říct něco, co sama vlastně nechtěla úplně nahlas slyšet, ale až díky tomu, že se tak jako uvědomila v tom focusingu, tak to pro ní bylo takové objevné, protože to nechtěla vyslovit předtím nahlas. Takže to ona tušila, co jí to tělo tím napětím, ano, chce říct, ano, že se to usazuje v solaplexu, mm-hmm, a je to něco, co si nechce přiznat. Ano, a objevila v sobě ten zdroj napětí díky právě tady té metodě a bylo to pro ní objevné hlavně z toho důvodu, že se snažila si to nepřipustit celou dobu. A to napětí vznikalo v čem? U ní? Bylo to z jejího života, ze vztahu, nebo ano, ve zdraví, nebo přístupu sama k sobě? Bylo to z hlady té konkrétní klientky, ano, to bylo ve vztahu k práci. To znamená, že ta práce, ve které ona byla, jí nevyhovovala, ale z mnoha různých důvodů si snažila myslet, že je vyhovující. Jakože přemlouvat sama sebe. Ano, do té mm-hmm práce. Mm-hmm. Takže až takový jakoby téměř syndrom vyhoření. Ano. A samozřejmě těch metod, které zaměřují na to tělo, je více. Třeba má oblíbená metoda je od autorky Virginie Satirové, psycholožky, psychoterapeutky, jmenuje se sochání. Ano. A v tom sochání vlastně jde hodně o to, že to tělo právě používáš jako nástroj k demonstraci něčeho, co prožíváš. To znamená, že ten klient se staví do různých pozic. Něco jako hraje divadlo, jako kdyby nějakou roli. Ano, taková dramaterapie. Dramaterapie. Vlastně. Mm-hmm. Takže on si třeba najde nějaký předmět, který, nebo objekt, který představuje, jdeme tomu třeba jeho sestru, když má třeba nějaký nějakou potíž v tom vztahu k sestře. A vlastně má se postavit nebo nějakým způsobem nastavit do nějaké polohy nebo pozice, která bude vyjadřovat, jak se tady v tom vztahu k ní cítí. Cítím. A potom analyzujeme právě, jak tomu klientovi je v těle, ano, a jaké tam jsou emoce. A je to spousta dalšího, třeba i v pískovišti. Používám terapeutické pískoviště, jmenuje se to Sand Tray terapie, a tam taky velmi často analyzujeme ty tělesné stavy, protože jde o to, že klient si znovu staví různé figurky do různých situací. Přímo na tom pískovišti sedíš s ním jako s malým dítětem, on si tam jde sednout. Tak by to taky mohlo být, ale je to vlastně pískoviště, které je přibližně o velikosti nějakého menšího stolu. Rozumím. Takový obdelník, ano, tam je takový krásný, jemný písek. A všude kolem jsou různé figurky, které ten klient vytahuje na to, ano, pískoviště. Jako zástupné nějaké symboly, ano, něčeho. Přesně tak, mm-hmm, přesně tak. Takže třeba dejme tomu, že na tom pískovišti si chceme ukázat, jaký má klient vztah ke svému otci. Ano. Zvolí si nějaké adekvátní figurky, ano, kterých se říká, že ty figurky vybírají jeho. Ano. Si vybírají jeho, ne že ten klient si vybírá ty figurky. Ano. A jde o to, že mozek se v tu chvíli dostává do stavu hry. Ano. Takže naše myšlení, naše rozumové pochody jdou stranou a my se tak nějak jako necháme pohodit těmi figurkami, tím světem toho hraní. A dá se říct, že právě přichází na scénu takovéto podvědomí a nevědomí, ano, které se nedá jen tak běžně jakoby nějak obelstit. Obelstit, ano, ano.
Já myslím, že takhle bychom se o těch různých metodách, které vedou k tomu diagnostikování nebo přesnému pojmenování těch zdrojových emocí, řekněme, jestli to takhle můžeme nazvat, tak asi bychom našli více, a ta psychologie je v tomhle hodně bohatá, předpokládám, věřím, že i ta alternativní diagnostika. Mě by spíš zajímalo, jestli se můžeme vrátit ještě k případu té klientky, dejme tomu, co měla ten pocit právě v tom salplexu, jak si popsala, jo? Ta jako body terapie, předpokládám, jak se to jmenovalo. Tak jestli to je pro tebe potom výchozí bod, že ona ti řekne, že třeba to bylo z té práce, jak si to popsala, a jestli z toho vede potom nějaká terapie. Jo? To znamená, ty se nejprve tím diagnostikováním dostaneš do podstaty toho problému, pojmenujete zdroj, jo? Takže něco jako rozborka, řekněme. Pak po pojmenování toho zdrojového problému, tak dochází potom už k nějakému terapeutování, nebo zažíváš i třeba v momentě, kdy ti lidé si pojmenují ten zdroj toho problému, třeba je to ta práce, a ti lidi zažijou tu chvíli třeba nějak tak velké uvědomění, že to je pro ně už vlastně to vyřešení. Jak to míváš? Takový aha moment, že bychom možná řekli. Ano. Tak u někoho to určitě takhle stát může, že mu takzvaně stačí tady ten aha moment, aby si našel tu cestu dál sám. Ano. Jsou takový klienti. Ano. A častokrát je to o tom, že právě přicházejí proto, že nejenom, že neví ten zdroj těch potíží, ale ani neví, nebo nemají možná energii a neví, jak ten problém řešit. Přesně. Takže tak. Potřebují takové to vedení, ano. Takové to nenásilné vedení, to provázení, bych řekla, tím životem, protože já se často cítím spíš v roli takového průvodce, než v roli psychologa, takového kamaráda, který se snaží těm lidem vlastně tu cestu nějakým způsobem vykolíkovat? Ano. Vykolíkovat, aby věděli, kam mají jít. Ano. Aspoň jednou, že jo, ať si načtou nějakou šablonu, kterou si můžou potom použít na jiné případy. Ano. A je stejně tak v pořádku, když třeba pracujeme pomocí třeba kognitivně behaviorální terapie, KBT, a tam jsou třeba různé experimenty, které ten terapeut zadává a ten klient je jakoby plní mezi těmi sezeními. A tam je třeba v pořádku, že se to třeba nepovede, nebo že to je jakoby špatně. Rozumím. Aspoň víme, že teď jsme zahli se doprava na té naší cestě, ano. Ale že my chceme jít přece rovně. Takže fajn, díky tomu, že byli vpravo, tak víme třeba, že musíme příště udělat něco jinak. Rozumím. Takže i ta chyba, ta práce s tou chybou je tam hodně důležitá. A řekla bych, že ale s každým klientem jsem trochu jiným psychologem. Možná znáš. Znám to velmi dobře, ano. Takže ty metody jsou pokaždé voleny v jiném pořadí nebo i jinak. A řekla bych, že právě určitě máš stejně, že každý klient tě učí něco nového. Přesně. A dávat nějakou zkušenost do života, takže si vždycky říkám, Terry, tak teď si byla úplně jiným terapeutem, jiným psychologem, než tady s tím klientem předtím, že by možná by tě ten člověk ani nepoznal, protože když jsem třeba víc direktivní, když jsem se úplně jako velmi nenásilná, snažím se spíš jako dát prostor tomu klientovi, protože třeba z nějakého důvodu on je takový, nevím, tomu ušlápnutý v tom životě. Rozumím. Takže se snažím přizpůsobit a maximálně se navazat na toho klienta. Takže to třeba na sobě hodně oceňuju, že jsem vždycky hodně soustředěna a jsem tam s tím klientem na 100%. Moje pozornost mu je úplně věnována asi vším všudy. To si myslím, že taky léčí samo o sobě. Rozumím. Taky velké téma. No krásně by se o tom povídalo, o těch metodách a tak dále. Já spíše, my jsme odbočili trošičku od toho tvého osobního příběhu, jak jsi popisovala. Odbočili jsme v momentu vlastně, kdy ty jsi začala studovat tu anglickou knihu. Začali jste měnit tu stravu s Davidem, že jo, s tvým partnerem. Ano. A potom vlastně začaly ty tvoje postupné kroky, kdy jsi znovu seznamovala s větrem, se sluníčkem. Pravděpodobně možná i s denním režimem, tím, že si nemohla až tak úplně si vymýšlet během toho dne, kam půjdeš, že jo, co do ruky chytneš, protože všechno bylo mastné díky tomu, jak ty říkáš, mastnému fleku, že jsi byl jeden velký mastný flek. A mě by zajímalo určitě zase na téhle, dejme tomu jako velmi, asi to hodně připodobňuju, třeba když jsem muzikant, tak se učím stupnice, jo, třeba hrát. Tak ty ses taky takhle vlastně jako v podstatě, jako kdyby si takové kostrbaté kroky, jestli to takhle můžu nazvat, kostrbaté kroky, které tě tou rutinou postupnou, že jo, tím uvnitřňováním se postupně věnovat svým impulzům důležitost, ne těm vnějším, ale to, jak prožíváš ten vítr, sebe doteky, že jo, když se oblékáš třeba doteky oblečení na kůži. Přesně. Že jo. Ten každodenní život najednou byl to nejzajímavější, co jsem kdy poznala, protože jsem se na něho uměla napojit konečně, nebylo to něco, co jsem přeskakovala vědomě, na to nebyl čas, ale teď to byl zdroj toho největšího potěšení, to, že si můžu dát čaj, wow.
To mi vysvětli, protože toto je jako pro mě jako famózní věc pro lidi, kteří ztratí v podstatě tu možnost svobody cestovat, kde chtějí. Někdo jim řekne, a teď budeš, já nevím, půl roku zavřená mezi čtyřmi zdmi, budeš si moct dovolit dvakrát denně ven. Hodně mi to jako analogicky tady s tou naší dobou covidovou, jo, že mi to tak hodně připadá, že teď musíme jít do toho vnitřního kontaktu sami se sebou. A kdyby ti to někdo řekl na začátku, že přijdeš o všechno a budeš muset od nuly začínat, jo, znovu se jako kontaktovat sama se sebou, se světem a tak dál, možná i konfrontovat, že jo. Věřím, že i možná předělávat programy staré, že jo, nebo předsudky, nebo to, co jsi zmyslela o těch věcech, nebo o svých pochodech a tak dál. Tak to by mě zajímalo, jestli tam třeba došlo u tebe k nějakému takovému, jako v podstatě až jako dychtění potom zažívat další jako důkazy toho, jak dokonalá vevnitř jsi, když prožíváš ty věci svým tempem, svými smysly, bez přijímání těch předsudků z okolí, kteří by ti řekli, jak se máš správně smát, jo? Jak dlouho máš prožívat pláč a tak dál. Že? Bylo tam něco takového? Myslíš to dychtění? To dychtění potom objevovat další a další střípky. Určitě, protože i z toho důvodu, že ten pravování trval velmi dlouho, já jsem ten exam měla velmi vážný a že jsem se tady trochu ztrácela v těch výživových směrech, takže já jsem v podstatě nějakých 6 až 8 měsíců byla v takové fázi, ten exam byl možná ještě horší. Jako nekompromisní k tomu, abys neuhla už. Ano, ano, přesně tak. On si tě hlídal. Bylo neuvěřitelné. Bylo neuvěřitelné, protože on byl perfektním ukazatelem toho, jestli jsem na té správné cestě nebo ne. A taky úžasným testem té mojí trpělivosti. Protože vem si, že vlastně celé tvé okolí vnímá, že se to zhoršilo. Teď ty hubneš, protože ta strava není moc kalorická, když se čistíš. Ano. Vypadáš nemocně. Ano. A najednou to okolí tě chce samozřejmě zachránit, že? A ty víš vnitřně, to tělo ti to řekne, že teď se prostě čistíme, tedy potřebujeme čas, protože když má vzniknout něco nového, tak než musíme to staré trošku vykopat. Nejen ve smyslech, nejen ve smyslu, že ze střev potřebujeme vyndat to, co je špatné, nebo z těla celkově toxiny, ale tak jde o tu psychickou stránku, protože já asi, protože jsem v té době už se stávala tím psychologem, tak se to tělo řeklo výborně, bo ta nemoc si řekla výborně, tak se to hezky naučíš na sobě. Ano, statnicové téma. Abys byla výborná psycholožka, tak potřebuješ nejdřív výbornou zkušenost, aby si to mohla prožít. Na to dneška děkuju, tady té nemoci, že to je moje největší učitelka. A právě, že jsem hodně byla konfrontována i s tím, řešit nějaké své psychické potíže, ať už jsou ty schémata, které jsi řekl, nebo nějaké takové ty role v rodině a podobně. Sebehodnotu, jak se vnímám jako člověk, jako žena. V té době to teda stalo za nic. Ale právě díky tomu se teď umím dobře vžít do těch svých klientů, protože já věřím tomu, že psychologové nejsou lidé, kterým se vlastně problémy vyhýbají, řeknou, psycholog. Takže tady ne, musíme jít úplně bokem, dílo mi, až tady nejsme vůbec. Ano, Tereska přitom točí hlavou úplně na opačnou stranu od mikrofonu. Ano, pardon, abych to demonstrovala. Aspoň tady Marečkovi, když už divákům, kteří to nevidí. Takže psycholog není člověk, kterému problémy vyhýbají, které si řeknou, ne, tak prostě tady ten člověk je moc jako přestudovaný, přechytalý na to, abychom tady mohli přijít. Ano. Ne. Abych to uvedla na pravou míru, jestli máte nějaké takové představy o psycholozích, že mají svůj život naprosto vždy v dokonalém pořádku, tak ano. Ne, i oni prožívají takové různé vzestupy a pády, tak jim přicházejí do života různé výzvy, ale předpokládá se, že když třeba pracují na sobě, tak to třeba umí občas lépe zvládnout a v tom případě umí lépe pomoct těm klientům. Ano. Mhm. Tak já to ještě zkusím shrnout, mě totiž se skládá úplně úžasné schéma, tím, jak teď povídáš postupně ty jednotlivé úseky, etapy toho, možná řekněme léčení, nebo vyvedení sama sebe z takových životních blat a životních nějakých možná bažin, řekněme. Takže na začátku bylo dostání se do zoufalství, potom tam bylo
takový ten donucený kolaps, který tě dovedl až do té bezmoci, odevzdala si svoji moc kontrolu. Pak tam přišlo to takové to krkolomné, syrové studování různých možností a pořád si myšlení, že ti něco zvenku spasí, nějaká metoda, když se jí chytne, že ho budeš disciplinovaně dodržovat, takže vlastně tam dojde zaručeného výsledku a ta metoda se nad tebou nějak smiluje, když budeš, já nevím, dodržovat výživový program podle nějakého dejme tomu schématu. Tam určitě přišlo nějaké rozčarování. Že, protože si přišla na to, že se navzájem vylučují tyhle ty metody. Je to totiž úplně nádherně jako analogicky vysvětluje nebo popisuje to, co já znám i při tom napravování buď sebe sama, nebo těch vztahů, víš, nebo rodových vzorců, nebo rodinných systémů. To tam všechny tyhle ty kroky obecně platí taky. A teď tady máme úžasnou věc, to znamená, ty se tak pomocí těch krkolomných rozcházení krůček po krůčku, že jo, bylo to těžkopádné, teď si nevěděla, kterým směrem, mlha před tebou, mlha za tebou. A nezlepšení. Nezlepšování, možná ještě zhoršování, zoufalost, možná prošení Boha o pomoc, nebo všechny. Nepřijetí okolí, tak, přece, proč to děláš, že ti to ještě ubližuje. Těžké, strašně těžké. Ale jediné, co ti mohlo zůstat, je signály tvého těla. Ty jediné vlastně byly tím správným lakmusovým papírkem, jestli jsi dobře nebo ne. Že? Přesně tak, tělo mi říkalo. Tak, ty jsi byla celý život úplně božsky v rozumu, v té své hlavičce, přemýšlela si o 106, ale já jsem tady taky. A je třeba se teď podívat i na mě. Nosím ano. tě, kam chceš, jsi ve mně celý den, celý život, jsem tady ano. pro tebe a ty mě vlastně vůbec nevnímáš. Ano. Takže to moje tělo si vlastně řeklo, že se chce stát nejlepším kamarádem ano. a že ho teď potřebuju tomu, abych se vyléčila. Takže když to zní možná tak trochu neurčitě nebo zvláštně, tak opravdu tělo nám je schopno dodat do života obrovské kvantum moudrosti, které ta mysl není schopna, protože každá ta entita nebo každá ta ano. část má svou moudrost, ale je chyba měřovat se na tu jednu, na to myšlení. Rozumím, takže to znamená, že nějaké téma třeba sebedůvěry hodně koresponduje právě s tím, a tolik sebe důvěry, kolik mám víry ve své tělo třeba a ve své přirozené procesy? Ano. V sobě? Ano, ve mně se tehdy i hodně zlomilo to téma sebehodnoty. A vlastně můžu říct, že díky té nemoci jsem teprve začala opravdu, to je tak strašně, strašně kliše, to nemám ráda, když to musím říct, ale mít opravdu ráda své tělo, mít k němu lásku. Soucit, taky velké téma. A vidět v něm hodnotu, vnímat v něm tu moudrost, že ono vlastně ví přesně, co má dělat. Že já mu tady se snažím říct, že tady ten výživový směr přece je lepší. Aha. A to tělo přece ví, co má dělat. Ano, jako přečurat svoje vlastní tělo, ano. Když ono ti ze spoda posílá signály a hlava zhora tlačí rozkazy. Ano, přesně tak. A navíc jsem byla celý život hodně rozumová. Ano. Jsem byla přemýšlivá, do teďka jsem určitě, ale bylo to na úkor toho těla. Ano, rozumím. A teď mi prosím tě pověz, já teď už tak trošičku začínám tušit, že někde tam v dálce se jednoho krásného dne v tobě začaly zjevovat možná nějaké naděje, možná veliká maturita, která možná byla takovou tou finální zkouškou, jestli si tou cestou šla správně nebo ne. Já asi tak tuším, my jsme se už dříve o tom bavili, ty jsi mi říkala, že jsi odstěhovala od svých rodičů v té době. Ano. Byla to jedna z těch velikánských předělů toho osamostatnění se, odpoutání se od těch starých schémat, od té každodenní reality se světem nebo ve světě, ve kterém si vyrůstala celý čas? Určitě. Já jsem hlavně tím, že jsem tehdy ještě studovala, tak jsem měla tu možnost před těmi státnicemi, když jsem byla vlastně úplně nejvíc nemocná v celém životě, ten exam byl nejhorší, tak jsem měla možnost být ve svém bytě v Olomouci, takovém studentském bytečku, kde jsem se stýkala s spolužáky a psali jsme diplomovou práci. A tam jsem měla možnost si vlastně ty věci, které jsem se tak nějak snažila v sobě získat, tu moudrost, tak jsem si dokázala v tu chvíli aplikovat. Že jsem odešla z toho prostředí, ano. kde jsem byla v roli dcery a vnučky. Ano. A nedokázala jsem se tam stát opravdově tou dospělou ženou, která vnímá v sobě tu hodnotu, ale v tom bytě, tam mi to bylo umožněno a tam vlastně začal takový ten proces, kdy já jsem se opravdu uvnitřnila. Když jsem v podstatě trávila ten čas, když jsem nepsala novou práci, tak jsem v podstatě trávila čas venku a tam jsem se jako procházela, tím, že bylo jaro, tak mi to sluníčko neubližovalo, takže jsem se mohla takhle věnovat sama sobě i venku.
A tím, že jsem byla i hodně sama cíleně, tak to mi taky strašně moc pomohlo, protože samota je taky v procesu léčení obrovské téma. Samota je podle mě zásadní prvek toho procesu uzdravování se. Ano. Člověk potřebuje být sám, aby si dokázal na ty své vnitřní věci přijít. Ano. Takže ta samota je takový ten prostor, který nemá čas určený, že jo? Tam mám takové tušení, že ta samota, jako dobrá půda nechává zrát a vyzrávat všechny myšlenkové pochody, že jo? Mm-hmm. Pocitové pochody. Vlastně z těch obyčejných pocitů vyrábí ty velké emoce, že jo? Které nás můžou dovést až k tomu aha. Že? A z ničeho nic spontánně tam určitě začnou padat, já bych řekl, obrovské salvy jedna za druhou toho aha uvědomění. Určitě. Že? Zvlášť, díky té samotě. Zvlášť i proto, že v hluku, nebo když jsme mezi ostatními, tak je hodně těžké slyšet ten hlas uvnitř. Ano. Takové možná intuice, každý tomu říká trochu jinak, nějaké božské vedení, nebo nějaká vnitřní moudrost, nebo Bůh, cokoliv. Ale až o té samotě, proto třeba hodně lidí taky vyhledává třeba terapii tmou, což je tam mají vlastně jako jedinou možnost opravdu sami. Ano. Třeba 3 dny nebo 5 dní, a kolik se tam stane věc? Beztrestně, že jo, ne alibisticky. Ano. A kolik momentů tam proběhne za těch pár dní, to je úžasné. Souhlasím. Na to psala diplomovou práci moje úžasná kamarádka, taky psycholožka, když znala téma. A navíc v té době, když jsem vlastně dokončovala školu, tak to už jsem samozřejmě přemýšlela o tom, jak to bude dál a do nějaké doby proběhlo i to stěhování vloženě jakoby od rodiny. Ano. A bylo to rozhodně hodně o tom uvědomování si své hodnoty a to celé v kontextu těch rodinných rolí a vztahových rolí. Takže to je to téma, které vlastně chceme taky spolu nesprobat. Mm. To jsou ty role v rodině, ve vztazích. Takže to bylo taky hodně důležité v tom procesu uzdravování se. Získávání hodnoty. Dostáváme se do druhé poloviny našeho povídání s Tereskou Šimečkovou, psycholožkou, která, jestli to tak můžu Teresko říct, že svoji kariéru začala vlastním příběhem, vlastním, řekněme, vyškrábáním se opravdu z životního bahna až po to úspěšné výsluní z vlastních nemocí až po dneska člověka, který má krásný vztah se svým tělem, se svým okolím a je rozhodně na začátku velkých věcí ve svém životě, ale už v té šťastné hvězdě, řekněme. Takže Teresko, pojďme teda do druhé poloviny našeho povídání a pojďme se pověnovat teda možná tomu příběhu zase jako analogické stopě. Co bylo teda dál od té chvíle, když přišla, dejme tomu, ta chvíle toho odstěhování se od rodiny, odstátnicování a začal ti ten velikánský život, že jo? Měla si partnera v té době, vlastní bydlení. A teď tady stála ta Tereska, kterou už neváže nic k minulosti, ke starým problémům. Tereska, která měla takzvaně vynulovaný tachometr s možností v podstatě začít cokoliv, odkudkoliv, jakkoliv nově. Mě by zajímalo taková věc, jestli na začátku toho nového já si nazbírala inspiraci, jak to chceš, anebo si nechala ty věci přicházet tak, jak přicházely a z toho se rozhodovala, kam v tom životě dál. Asi jsi měla nějaké toužení po nějakou práci najít, že někde se nechat zaměstnat pravděpodobně, nebo někde začít tu praxi provozovat svoji? Ano. K tomuhle můžeš něco, prosím? Mm-hmm, určitě. Tak asi to bylo částečně obojí. Určitě jsem měla nějakou inspiraci a zároveň jsem se nechala vést tím, co přišlo, protože si myslím, že ono celkově vždy v životě přijde nějaké to téma, které je třeba nějak nosné pro nás, ať už dobrým nebo špatné, protože ty špatné právě na vozovkách špatné nás právě mají zase něčemu naučit a nějak nás posunout dál. Tak já si vlastně pamatuji z té doby, že jsem tím, jak jsem na sobě pracovala, tak jsem chtěla práci, ve které se budu moct cítit svobodně, protože to bylo moje velké téma. Svoboda. Do dneška je to moje velké téma, je to mě důležitá hodnota v životě a uvědomila jsem si, že bez té svobody já jako vodnář ke všemu nemůžu být šťastná. Takže moje téma bylo v té době taky najít si práci, ve které já budu schopná se cítit takhle dobře. Ano.
protože už jsem v té době věděla, že žádná práce, která by mě vyvolávala obrovský stres, napětí a tlak na výkon a byla by příliš striktní v tom, jak se má vykonávat a podobně, tak pro mě nebyla. Takže já jsem vlastně byla rozhodnutá už v té době, že třeba vůbec nechci do zdravotnictví jako klinický psycholog. Rozumím. Protože to je pro mě osobně, i když bych to možná neměla říkat, a tím neodsuzuji nikoho z kolegů, mluvím o tom systému, ve kterém oni jsou. Pro mě je zdravotnictví systém, který produkuje nemoc. Stejně jako psychiatrické nemocnice. Takže tam já jsem se ocitnout nechtěla. A věděla jsem, že by to nebylo v sladu s mými vnitřními hodnotami. A tím, jak já jsem byla tehdy jako v uvozovkách zpomalena, jak jsem vnímala to, jak to chci mít, jak to potřebuji mít, tak jsem si řekla, že prostě nebudu slevovat ze svých nároků. Chci práci, ve které to budu mít takhle, jak jsem částečně popsala. A ona opravdu přišla. Ano. A tam vlastně všechno začalo. Tam jsem měla možnost být taky kreativní, tak je pro mě hodně důležité téma, být kreativní v tom, jak vlastně můžu pracovat s klienty, jakými metodami, jaké různé kurzy potřebuji. Ano. Takže aby se mohla i třeba dál vzdělávat, rozvíjet svobodně a v práci to bylo kvitováno třeba šéfem dobrým, šéfovou dobrou, jako kolegy a tak dále, abyste jako třeba i jako tým pracovní věděli, že já nevím, ty zrovna si byla na nějaké nové formě arteterapie a kolegové vlastně dokázali třeba odkazovat své klienty na tu danou službu, kterou ty si nově schopna poskytovat. Ano, tak to. A navíc tam v té práci je výborný kolektiv, protože to byl taky jeden z mých takových jako záměrů přání. Jsem si říkala, že chci být třeba v nějakém menším kolektivu, který bude držet při sobě, který bude takový podporovací, podpůrný, bych řekla. A opravdu se to tak stalo. A jelikož jsem v té době měla hodně jasně nastavené v sobě, jak to chci mít v té práci, aby se mi nestalo, že tady v téhle oblasti znovu nastane něco, kde já se nebudu cítit dobře. Ano. Třeba v té roli toho pracovníka vůči komukoliv a budu tam, bude to nezdravé prostředí, které mi zase spustí to, co vlastně spustilo předtím tu nemoc. Ano. Takže jsem si takhle vysnila tu práci a ten kolektiv je opravdu unikátní do dneška. My tam předáváme různé poznatky, inspirujeme se navzájem, podporujeme se, máme se rádi. A myslím si, že v té době, kdyby to tak nebylo, tak jsem byla v takovém nastavení na tu sebehodnotu, že prostě si nenechám znovu diktovat tím systémem, jak by to mělo být, že nebudu tam, kde mi není dobře, kde ta role mi nevyhovuje, takže by byla schopna určitě odejít. Já jsem to v té době takové hodně jako jasně v té hlavě uspořádané. Mm-hmm. Takže se to projevilo i získání takové skvělé pozice. Hele, já myslím, že asi nemá cenu říkat název té firmy, pro kterou pracuješ, ale spíše typ takové firmy. Když na jednu stranu tady máme státní sektor a psychiatrické léčebny, to znamená státem dané regule. Na druhou stranu tady máme samostatnou praxi, samostatné psycholožky, to znamená jako blok samotář pracující. Tak ty jsi někde tam uprostřed, že to není ani, předpokládám, že příliš státní sektor, kde jsou daná pravidla, že jo? Mm-hmm. Není to ani ta soukromá praxe jednoho člověka, one man show? Přesně, tak jsem přesně uprostřed. Asi někde uprostřed. Mm-hmm. Takže co to je za typ, já nevím, služby nebo typ střediska, ve kterém pracuješ? Je to v podstatě, řekla bych, poradenské zařízení. Ano. Aspoň co týče té služby, kde pracuji já konkrétně. A je to... Je to sice nízká organizace, to znamená, že je vlastně financována různými dotacemi a různými penězi tomu od státu nebo Evropské unie a podobně, ale právě tím je to tam takové svobodné. Že si mohu pracovat v podstatě, podle nějakých regulí, ale když už jsem s tím klientem, tak rozumím, si pracuju podle sebe. Rozumím. A není to o nějakých tabulkách, není to o tom, že se musí vyplňovat šíleně moc nějakých lejster. Na konci prášky. Ano, třeba. Ano. A nebo dělat všechno podle nějakých linek. Navíc to mi není blízké, to bylo taky mé téma. Uvědomit si, že ta má osobnost, která od jak živa byla taková jako volnomyšlenkářská, otevřená všemu, kreativní, že by... Ano. Trpěla, kdyby byla v nějakém jiném systému. Ano. Takže já bych nemohla v takovém systému být, protože by to ve mně úplně tady ty vlastnosti vlastně udusalo.
A já jsem ty vlastnosti vlastně kdysi před tou nemocí nevnímala jako něco dobrého. Já jsem to spíš vnímala jako, že to není dobře. Aha. Že to právě je špatně. Ale díky té nemoci jsem si uvědomila, jaké jsou to dary, když se umí správně použít. Tak teď si mi dala ale opravdu hřebíček na hlavičku, protože asi na tuhle informaci jsem dneska čekal v tom podcastu našem, že to, co dejme tomu v té době toho dětství až do toho okamžiku toho životního kolapsu, kdy tě ta nemoc dohnala až vlastně na pokraji, řekněme, propasti, tak tady tvrdíš, že vlastnosti, které jsi měla, tak si je vlastně považovala za ty špatné. Ano. A najednou se za pár měsíců ukáže, že jsou to vlastnosti, které ti postaví zbytek života na dobrých základech. Ano, krásně řečeno. Pro mě to je úplně úžasná zpráva tady z tohohle podcastu plynoucí, že to znamená, že odpovědi si v podstatě nosíme od začátku v sobě, jenom potřebujeme projít tím kolapsem, aby se nám z těch záporných odmítaných hodnot vlastností staly vlastně základem pro to nové. Přesně tak. To je moc hezké. To říkáš moc hezky, protože souhlasím s tím, že máme ty odpovědi uvnitř sebe, jenom jsou tam moc hezky schované. Mm-hmm, protože nám je asi systém zatlačil, výchova zatlačila, že jo? Mm-hmm. A autority zatlačily, protože jejich smyslem asi nebylo nám ukázat, v čem jsme my jedineční, abychom od raného dětství už začali na sobě pracovat, řekněme, já nevím, konstruktivním a tvořivým způsobem, že? Ano. Ale abychom se přizpůsobili dosud platnému systému. Určitě, je to i velké téma mých klientů. Často se právě setkávám s tím, že jejich životní potíže nějakým způsobem souvisí s tím, jak to měli nebo mají nastavené v rodině, často té původní. A snažím se, nebo častým tématem, které se třeba objevuje tady s těmi klienty, je, že nechávají ty druhé, aby nějakým způsobem zasahovali do nějakého jejich, dejme tomu, jádra osobnosti. Aha, nebo svébytného prostoru, že jo? Ano, tak to Aha. je lepší, tak to, co zní lépe, nějakého prostoru, který vlastně je vlastně jenom jejich. Aha. Já to ukazuju klientům často na takových jakoby letokruzích, kdy ten největší v podstatě představuje zónu, kde jsou pro nás lidé, které třeba potkáváme v městě, takže jsme od sebe hodně daleko, když to vezmu i jako z hlediska té fyzické vzdálenosti. A úplně uprostřed, tam je ještě víc těch zón, ale úplně uprostřed taková ta nejintimnější zóna, řekla bych, která je jako určená, takový samotný střed těch kruhů. Ano, takové jádro, ano. Jak má sluníčko jádro, tak vlastně ano. Tady v tom letokruhu je takové to jádro, takové naše srdíčko možná, ano. Taky se tak hezky dá popsat, kde je prostor jenom pro nás. To znamená, že z něj vychází nějaké naše hodnoty, naše přirozené vlastnosti, které určují to, kým jsme. Ano. A neměli by se nějakým způsobem měnit, dokud samozřejmě nejsou nějakým způsobem ohrožující nebo strašně nepříjemné pro to okolí. Ale, rozumím. Ale je to takové to naše krásné jádro. A s klienty často řeším, že právě tady toho jejich jádra, toho jejich prostoru nezvaně vstupují různí lidé, často právě třeba z té původní rodiny. Ano. Ať už to je skrz nějaké názory, očekávání, tady to by se mělo dělat, protože takhle to dělali všichni před námi. Měla bys mi to vždycky říct, protože jinak se stane něco špatného. Aha. A takové ty jako jádrové přesvědčení se tomu říká, nějaké takové schémata, které my si nosíme. Ale často právě to hodně o těch hranicích, jaké jsou mezi těmi lidmi v té rodině, taky časté téma. To, ano, rozumím. To je právě, si myslím, to, co tyhle kruhy symbolizují, ty hranice. Taky ano. To tam je pěkně vidět. A často s klienty přicházíme na to, že moment, kdy oni vlastně v té své roli, které jsou, například v roli dcery nebo syna, i když už jsou dospělí a rozumím. Už v té roli vlastně jakoby být nemusí, protože jim nesvědčí, už je třeba jít dál do té role toho dospělého, té ženy, muže, matky, otce a podobně. Jakože už jsou za nějakým přechodovým obdobím, za nějakým přechodovým rituálem. Ano. Že už jim je třeba 18 pryč. Třeba. Nebo že už mají své vlastní děti třeba. Ano, přesně tak. Mají třeba vlastní rodiny. Hlavně s těmi klienty pracují, s těmi, co mají už své vlastní rodiny. Teď aktuálně. A právě, že se často dostávají do situací, kdy jsou v takové té jakoby podřízené roli vůči ostatním. Ano. Třeba právě ve vztahu, rodiny, ano, ve vztahu těm rodičům. Rozumím.
A není v tom dobře. Cítí se, že tak jako nějak zrazují sami sebe a že do té své, toho svého jádra pouští někoho, kdo tam nepatří. Ano. Že to je jako kdyby si ty byl jakýkoliv a někdo by přišel, že tě chce změnit. Ano. Protože tak se to přece dělá. Přece je normální, že ve 41 letech prostě hlásím mamince, že jsem přišla domů. Protože ona má přece strašný strach o mě, ona má ty úzkosti, když neví, že jsem opravdu přijela, že teď jsem na místě, napíšu a mami, jsem dorazila, jsem v pořádku. A podobně, vyžaduje to. Ano. Ale právě, že tím se může z mnoha důvodů narušovat nějaká ta integrita osobnosti toho člověka a on, něm to pěstuje ten pocit, tu roli té dcery třeba. Rozumím. A není v tom ten člověk spokojený, protože se mu to opakuje třeba v práci, tady ty vzorce, nebo třeba s vlastními dětmi, nebo s kamarády, kteří třeba to nějak jako zneužijí a podobně. Takže chceš mi tím naznačit, že když dítě je od malička zvyklé nechat si vstupovat do své intimní zóny, svého já, své bytného já, řekněme tady ty cizopasníky nebo upíry, řekněme, v podobě, já nevím, zneužívané role maminky, která zneužívá jako svoje pravomoce a přehání to a nenechá mě v podstatě v klidu jako skoro nic dělat jako samotného za sebe, tak se mi to potom přenese do dospělého života. Ano. Přenese se mi to do partnerských vztahů, předpokládám, že si najdu jako žena, která je zvyklá nechávat si jako narušovat svoji intimní zónu, tak si najdu asi nějakého hrubiána, agresora, člověka, který je bezohledný, narcis, dejme to tomu. Může stát, ano. Ano, potom v práci se najdu, dejme tomu, podobného i šéfa nebo šéfovou. Nebo kolegy, kteří, ano. Tak, abych vlastně neustále si na různých situacích mohl uvědomit, kde vlastně tu maminku, nebo jinak, kde jsem děravý na těch hranicích té ano. intimity. Ano. A ty díry se snažil nějakým způsobem v sobě zpracovat. Přesně tak. Třeba Aha. se učíme s klienty i to, jak by jim bylo příjemné říct třeba, že to pro ně není v pořádku. Třeba teprve v životě, kdy řeknou opravdu, jak to cítí. Protože tohle si třeba nemohli dovolit v tom stavu. To může být veliká síla. Často z nějakého důvodu, který je třeba jenom nějaký jejich pocit, že by nemohli. Třeba se nakonec třeba i zjistí, že ta maminka to třeba i přijme ze druhé strany. Ale jde o to, že člověk, jak už žije v těch rolích a žije v těch situacích, zkušenostech, stereotypech, ano, tak je na to zvyklý v té roli být. Ano. A je pro ně těžké z ní vystoupit. Ano. To znamená, že to je vlastní praxe, ty s tím pracuješ ještě mnohem více a pomoc rodinných trojúhelníků, což je úžasná metoda, kterou se teď třeba aktuálně učím. Výborné. A taky to připodobňuji těm klientům k tomu, že to jejich srdíčko, to jádro, je vlastně takové iglu, dejme tomu, s oknama, s dveřma, se zvonkem. Ano. Ale tam nikdo vstupovat nemá. Ano. To je opravdu takové to jádro, které se nedá, nebo nemělo by se měnit. Takové to, že někdo třeba je třeba takový, nevím, cestovatel, miluje svobodu. Jsou takový lidé, kteří tady tím žijí, ano. takový nomádi, dejme tomu, a nikdy by nebyli šťastní, kdyby zůstali třeba na jednom místě nebo by jim bylo zakázáno cestovat. Souhlasím. A často třeba těm lidem se může stávat, že z nějakého důvodu je chtějí druzí často třeba v rodině změnit, protože to není dospělé chování, to je zodpovědné, to se nemá, teď už máš mít dávno děti, vnoučata a všechno. Ano. Takže vlastně je nucen to nějak jako přehodnocovat. A to je právě to, když do toho iglu nakráčí někdo, kdo tam být nemá, protože ten člověk má být v té další zóně, takové té, řekla bych, osobní zóně. A ten člověk často ani nezeptá, jestli může dovnitř do toho iglu, do toho našeho jádra, do toho našeho nitra. Ale on tam vstoupí, rozhodne se dveře, pomalu vyletí z pantu, ano. protože už tam je. Ano. Zvonek, nezvonek, prostě nezájem. Ano. Nebo třeba může vlast oknem nejlépe, protože to je takové nejistější, že to... To jako rozumím, ano. Takže takhle klienty učím aj jako se to připodobnit k nějakým takovým metaforám, bych řekla. Ano. Protože často to je pro ně těžké si uvědomit, že je v pořádku ty hranice mít nějak nastavené. Mít nastavené a říct jasně, ne, že? Říct jasně, co potřebují. Mm-hmm. Říct o své potřeby. Protože v životě říct o své potřeby. Ano. To je často úplně úžasné, nové téma, nová zkušenost pro člověka. Bylo to tehdy pro mě.
hodně nové. A myslím si, že jakmile se tady člověk naučí tady takovou tu krásnou schopnost umět si jako kultivovaně říct o to, co potřebuji, jak se cítím, ano, tak spoustu věcí se ti nastartuje. A ty jsi uváděla krásný příklad, ještě než jsme začali dnešní podcast natáčet, tak si uváděla právě v tomhletom duchu příklad právě, když se sprchujeme v koupelně. Ten se mi moc líbil a je jasně průkazný, že jo, tak jako když nám nějaký člověk do toho, kdy my tam máme tu atmosféru, že si tam zpíváme, máme tam ten svůj rituál, svůj prostůrek, že jo, svůj teplou vodu, jo, děláme tam takové věci, které my potřebujeme, a ty nám tam nečekaně někdo vstoupí, ani nezaklepe a nezeptá se, jestli můžeme dál. Není tam závěs a tak dál. Mm-hmm. Tak to je, myslím, že příklad, který jako pro mě aspoň jako je daleko průkazný. Jo, s tím iglu si to až tak úplně neumím představit, ale taky jako, že jo, asi jo. Ale ta koupelna, to si myslím, že, nebo jako když maminky se chodí před dětma schovat na záchod, aspoň chvilku klidu, pamatuješ? Ano. Jo? Taky říkají, a to děcko vleze za mnou i na ten záchod. Mm-hmm. Jo? A že tam je to běsnění a to jasné naznačování hranic je velmi těžké. Ani tady mi nedáte klid. Jo, jo, jo. Je to skvělý příklad, protože když se tak představíme, tak je to vlastně úplně nepřípustné pustit někoho, kdyby to byla maminka, tak je to prostě nepřípustné, aby tam té dospělosti někdo lezl. Ano. Tam prostě být nemá. Mě tady tohleto navádí k tomu říct ještě důležitou věc, zase poznatek jednak z praxe i z vlastního osobního života, že někdy i starší nebo mladší sourozenci jsou tak velkými narušiteli právě té intimní zóny. Jo, třeba, ať už je to zase, že si krademe věci navzájem se sourozenci, že jo, sourozenec nerespektuje, že chci teďkom ležet a spát, on si tam pustí na hlas hudbu, pokud sdílíme pokojíček, jsou tam, že třeba v jednom pokojíčku 2-3 sourozenci a nejsou tam určená pravidla, nejsou tam stanovená pravidla, takže toto já taky považuji za v podstatě výchovu k té intimní zóně, že se respektují pravidla i mezi sourozenci, co se týče jednak prostoru, jednak osobních věcí, jednak osobních peněz našetřených. Já to rád uvádím na příkladu a pro nás, pro muže zejména, jakože třeba když chodíme na šmigrus na Velikonoce, že jo, no prostě s karabáčema, tak si doneseme domů výslušku, že jo. A ta výslužka často je v šuplíku potom v našem pracovním stole, že jo, v pokojíčku. No a když se najednou z ničeho nic bez našeho příčinění od tam začnou díky skřítkům domácím ztrácet třeba vajíčka čokoládová, že? A zeptáme se, kdo mi tady ujídá, že? Takže určitě tam jsou takzvaní sami Jani. Já ne. A to je potom těžké, to je taky podrývání té vnitřní autority, že jo, takové toho vnitřního prostoru, klidu a tak dále. To mě přesně přivádí k tomu, jak jsem ti ještě před podcastem říkala, že člověk může mít takový ten pocit té, jako, že vlastně sám sobě je v tu chvíli nevěrný, že vlastně jakoby nedokáže si za těmi svými vnitřními zásadami pocity nějak stát a radši to třeba nějak přejde. Ano. Třeba jsem měla takový příklad s jednou klientkou, že její tchýně jí vlastně koupila barvu na vlasy, o kterou jí požádala, jenomže koupila jinou. A ona jí to neřekla, rovnou jí dala tu barvu na vlasy. Ano. A vlastně ta klientka potom se úplně zděsila, co to na té hlavě má, že to chytlo úplně jinak. Ale ta klientka tím, že v určité tchýni to měla nastavené ještě v těch rolích nějak jinak, protože to je strašně časté téma, že ano, že nechceme vyvolávat nějaké spory, protože přece je to maminka a to nejde. A tak ona vlastně v tu chvíli jenom se zhrozila, úplně vnitřně zažila takový těžký šok, ale nic neřekla. Ano. Neřekla nic a potom měla 3 nebo 4 dny chuděrka pocit, že vlastně je úplně k ničemu, že ano. Je nějaký kus hadru, že si k ní tady lidé můžou dovolovat tady ty věci, že ji nerespektují. Ano. Že vlastně, i manžel neuchrání. Že... Ano, že ty vlastně své hodnoty nebo ten svůj pocit v tu chvíli dokázala dát najevo, protože ta tchýně se pozvala do té koupelny. Rozumím, symbolicky řečeno. Ano. Já jsem nedávno teďkom natáčel podcast s mojí kamarádkou, taky výbornou koučkou z Brna, tak jsem tam právě uváděl tady k podobnému tématu příklad, že tak jak to můžeme cítit třeba, dejme tomu, k těm tchýním, maminkám, sourozencům, tak i takováhle vlastně přirozené respektování toho prostoru by mělo fungovat i mezi partnery. Já jsem tam uváděl příklad, že když přichází muž domů, takže by měl opravdu před dveřma respektovat, že vstupuje do zóny svojí manželky a před těma dveřma se takzvaně zpřítomnit, nebo vyzout boty, jsem to tam nazýval. Vyzout boty, aby se v podstatě jako až skoro zeptal, jestli může vstoupit, jestli je vítaný. Protože já třeba, co se týče bytu, pokud se budeme bavit už jako o tématu manželství a soužití mezi manželi a partnery,
tak si cením toho, že nebo myslím si, že prostor toho bytu patří právě té ženské energii. Že patří to té partnerce, ona tam přizpůsobuje vlastně, že jo, ten, to vybavení a vůbec tu atmosféru toho bytu tomu té kvalitě toho vztahu, že jo, a tak dále. A já mám za to, že pokud i partner dokáže takhle ctít ten intimní prostor toho bytu, tak žena najednou zjistí, že se nemusí schovávat na záchod před partnerem, aby byla chvilku sama, že? Nemusí ani do koupelny se zavírat. Nemusí se zavírat ani do ložnice nebo ke svému šicímu stroji, prostě do nějaké pracovny, trucovny, nebo jestli má nějakou ateliérek malý nějaký doma třeba. Tak najednou ona může rozvíjet, a to si myslím, že za chvilku se o tom i spolu budeme bavit, že jakmile to umíme v malém, ty jako žena, že se vlastně najednou začala stabilizovat a měla si tu třeba tu jistotu práce, vlastního bydlení a tak dále, tak najednou se ten prostor začíná jako kdyby rozšiřovat, že? Už to není jenom o jednom předmětu, o jednom prostoru, ale už ten prostor vlastně začínáš léčit kolem sebe a rozšiřuje se ten prostor, že ty jako žena. Jo. A toto se mně taky líbí a teda doufám, že se k tomu za chviličku dostaneme. Co říkáš, Teresko, zkusíme to? Určitě. Jo? Takže pojďme teda dál. Já jsem si teda zapamatoval z toho, co jsi říkala, že pro tebe bylo klíčové uvědomit si, že hodnoty, které by si nechtěla ztratit, byly pro tebe svoboda, tvořivost a prosím zkus doplnit ještě další, které byly klíčové v době toho uzdravení, toho jako kdyby rozhodnutí bojovat za ty hodnoty a už je nikdy vlastně nezradit v sobě. Sebehodnota, určitě. To ano. Bylo obrovské téma. K tomu bych ještě dodala, že jsem se učila, to bylo taky hodně klíčové, chovat se jako zdravý člověk. Ty jsi učila chovat se jako zdravý člověk? Ano, protože já jsem se chovala jako nemocný člověk, já jsem tak přemýšlela. Tak to je další velká zpráva z těch zpráv, které si dneska říkala už v našem podcastu. Určitě to je zase téma na třeba i nějaký další velké téma. A z těch dalších hodnot, na které se z mě ptala, to byly takové asi tři klíčové, možná ještě nějaká ta důvěra ve vlastní tělo, jestli to se nazvat nějakou hodnotu, ale určitě i hodně to bylo o tom umět vůbec si uvědomit díky nejrůznějším procesu, ať už třeba těm tělesným nebo celkově vnitřním, že třeba jsem na správné cestě nebo zrovna ne. Ano. A umět si třeba i říct, jak to potřebuji, aby to tak bylo. Není to samozřejmě jednoduché říct si o ty své potřeby. To znamená sama sobě anebo okolí, jestli chápu správně? Obojí. Vlastně uvědomit si ty potřeby, že třeba nějaké mám. Ano, to znamená komunikovat sama se sebou upřímně. Ano. A ať už to je směrem k sobě, třeba nevím, nedělat přes časy a podobně. Ano. A nebo směrem k ostatním, třeba když potřebuju zrovna teď klid, hraje tady hudba, tak prostě poprosím o to, jestli by to šlo tak, aby ta hudba nehrála, aby já se mohla stabilizovat a takhle jakoby vkročit do toho prostoru a cítit se tu dobře, ano, naladit se, protože já třeba ticho potřebuju k životu. Je to pro mě důležitá hodnota taky. Jsem si uvědomila díky tomu zpomalování. Ano. A ještě mě k tomu napadá, k těm rolím, které jsme teď jako zase hezky načali, že myslím si, že spousta nějakých životních trablí mých klientů, jako lidí obecně, souvisí právě s tím špatným, nezdravým nastavením těch rolí. Že hrajeme role, ve kterých nejsme šťastní, nebo jsou nějak pokřivené, nebo nějak jako nemáme v ní dostatek prostoru pro tu jako manipulaci, ve smyslu manipulaci. Jako užívat si tu roli, jako kdyby. Jak to říct? Prostoru pro to nějak se jako hýbat, tak jsem to myslela. Aha, Prostor pro to přetvářet si to nějakým způsobem. Aktualizovat, modernizovat, že jo? Ano, doplňovat, tak. Ano. Takže to vnímám jako výborné téma, na které téměř vždy narazíme. Mm-hmm. Jaké role v životě vlastně hraju, plním a jak mi v nich je dobře. Což mě taky přivádí ještě na myšlenku schematerapie. To je metoda, se kterou hodně pracuji. Je to taky výborná metoda, vycházející z kognitivně behaviorální terapie a tam se pracuje právě s různými módy. A ty módy v podstatě připomínají ty role v tom životě. Mm-hmm. Takže moji klienti se učí vlastně ty role si uvědomovat a komunikovat s těmi rolemi. To znamená, co ta role potřebuje. Ano. Co mi ta role třeba říká, je na mě promlouva, protože všechny ty role mají určitý vnitřní hlas. To zní trošku schizofreně, ale kdybych to vysvětlila
dělat, kdyby to byl prostor, to určitě jasně. Tak nezní, ale je to zajímavá metoda právě pro tu práci s těmi rolemi mimo jiné. Ano. A my jsme opustili tvůj příběh v momentě, kdy jsi vyšla vlastně z té vysoké školy. Ano. Postavila ses na úplně nové nohy, řekněme. Začal příběh vlastně, řekněme, jedné velké vášně životní, hltání, dychtění, velké inspirace. Zeptám se takhle, jaké nástroje, jestli si z té doby ještě pamatuješ, něco z té velké vlny, v podstatě toho chtít jít do života naplno. Co bylo takovým tím motorem pro tebe? Který nástroj třeba, jestli to bylo, že jsi jako věděla přesně, že máš nějaký svůj vzor, svůj ideál, podle kterého by se chtěla jednou řídit. Co tam bylo důležité? Protože určitě jsi nebyla na život sama, byla jsi se svým partnerem, ano, že jo? Ano, určitě, ano. Přemýšlím o tom, co bylo takovým motorem pro mě. Jestli teda povím správně, tak já jsem se pořád viděla jako žena, která je silná, zná svou hodnotu a má tu kůži zdravou, a jelikož kůže vlastně odrazem, řekla bych, vztahu k tomu světu a k těm lidem, ano. Taková ta hranice mezi mnou a tím světem, ano. Tak já jsem to hodně vnímala, takže bych právě chtěla, až to zní možná zvláštně, chtěla bych jednoho dne nosit šaty, jednoho dne bych chtěla nosit krátký rukav a chtěla bych se cítit dobře. A to byl takový můj vzor, ta moje lepší verze. Aha. Řekla bych, asi tak to mohlo být. A určitě toho bylo víc, ale rozhodně to byla žena, nebo je žena, která zná svou hodnotu a teda si umí říct, když něco není v pořádku. To je taková, ano. Takové to gro, bych řekla, toho do dneška. To, čeho bych chtěla dosáhnout, na čem vlastně. No já si tebe pamatuju z doby, kdy jsme spolupracovali ještě v době, kdy jsi byla nemocná. A šli jsme právě do toho rozklíčování různých těch symbolik a souvislostí právě té nemoci, která tě dovedla k tomu životnímu velkému poučení. Pak jsme se na chvilku odmlčeli, že jo, nějaké 3-4 roky jsme se neviděli. A pak si mi do života vstoupila v podstatě jako úplně někdo jiný. Jako někdo, koho jsem v podstatě poznával od nuly. Protože tělo vypadalo jako podobně, oči byly podobné, ale prostě tam vevnitř bydlel úplně někdo jiný v tobě. A zjevila se mi v podstatě jako nádherné zjevení s nádherným vyzařováním, sebevědomím. Jo, řekl bych, že od začátku s nádhernou vášní, od samotného jádra tvého. A co bylo asi ta nejvíc důležitá věc pro mě... Krásně poslouchat. V tom všimnutí bylo jako to tvoje chtění vědět. Chtění vědět dál a rozšiřovat si obzory. Takové to dychtění, jako že jsi spala teďkom nějakých 25 a 20 let a že jsi vlastně zdržovala nějakým tady marněním a prostě sebelítostí a kde si čím si. A najednou je tady, jako kdyby se ti otevřelo velké moře možností a ty nechceš promarnit ani minutu. Tak si na mě působila, působíš do dneška. Tohle bylo jen taky možná z důvodu, proč tady dneska spolu sedíme a věřím, že tady budeme ještě několikrát spolu takhle sedět, že nás i společně možná nějaký projekt vytvoření čeká. A možná to je to, co i mě dává jako takovou naději, že lidi jako ty, nebo jinak možná, že když znám takového člověka jako ty a můžu se odkazovat na tvůj příklad, tak pořád bude tady existovat i kolem mě možnost věřit v to, že pořád může někdo, kdo zapaluje lidi, i když předtím sám byl v blátě. Jo. Toto je pro mě jako obrovskou inspirací ty sama o sobě, jako ten tvůj životní příběh a ten příklad. Proto mě tolik zajímají právě ty zlomové okamžiky, které rozhodují, protože věřím, že jsme to našli společně u mnoha lidí, kteří procházejí nějakou vnitřní proměnou a dostávají se k těm hraničním událostem, nějakým velkým křižovatkám, které znamenají to, že už od zítřka nebudeme nikdy nebudeme stejní jako včera, nebudeme vylepšenou verzí včerejška, ale je třeba se připravit na to, že od zítřka budeme žáky něčeho úplně nového, kde budeme asi hodně ze začátku kostrbatí. A nebude toho z toho starého světa už moc, na co se budeme spoléhat. To staré už nebude prostě fungovat a nové ještě není čeho se chytit. Že jo? Ano. A mě to úplně fascinuje, jak najednou ten duch vítězí v tom všem, jak najednou to světlo na konci tunelu, i když zamlhou, jak se ukazuje v tak vlastně hraničních chvílích, jako je dno.
když člověk přijme to dno a spokorní se natolik, že nechá úřadovat ty vyšší síly v sobě, jako je třeba ta vnitřní intuice, že jo? A spolehne se třeba na hlas v těle, ano. Na svoje tělo, na signály těla, které, dejme tomu, opomíjel, případně, řekněme, krotil, že jo, pomocí nějakých, já nevím, naučených vzorců myšlení a tak dál, tak já už se nemůžu dočkat, jako co přijde dál. To asi moc vážně, cítím to stejně. Naprosto stejně. Taky mě baví, jakým způsobem se ptáš. Ano. Jak skvělé otázky můžeš položit, na které se dobře odpovídá. Ještě mě k tomu napadá spoustu věcí. Třeba i to, že zlomovým momentem bylo taky to říct si o ty své potřeby, že to pro mě bylo naprosto jako nový zážitek, říct si, jak to mám já. Ano. Úplně nová Tereska. Ano. Nová Terka. Teresko, já tak cítím, že už se pomalinku blížíme do závěru. Já bych ještě, jestli na závěr se pověnujeme nějakému možná takovému poselství pro lidi, kteří nás dneska poslouchají, protože věřím, že téma, které jsme dneska načali, budeme dál a dál rozvíjet v nějakých volných návaznostech a budeme se možná i kolem toho několikrát ještě zpátky točit, abychom na možná různých příkladech, aby byl rád, kdyby si třeba potom ze své odborné praxe přinesla i nějaké konkrétní případy a tu postupku, jak se dejme tomu z klienta, který byl v problému, přes nějaké klíčové okamžiky, dostal ten klient do té šťastné fáze svého já. A tohle bych chtěl našim posluchačům právě přinést jako inspiraci, že ať se nachází jako v jakékoliv fázi svého života, ve které si třeba dneska už zoufají, a dnešní doba pro mnohé z nás není jednoduchá, tak přesto existuje nějaká kostra, aspoň zachytné body, kdy víme, že i když je nejhůř, tak přesto existuje další krok. Přesto existuje nějaká možnost jít se vyspat a zítra se narodit s novou nadějí. Zítra se probudit s novou nadějí. Akorát je akorát ten spánek jako symbol toho, že se musíme vzdát vlastně toho svého dnešního já. Té kontroly nad tím vším a tak dál. Tak souhlasíš? Staví se za mnou příště? Můžeme udělat ještě dalších pár rozhovorů? Určitě, moc ráda. A pokud můžu to poselství, tak to poselství by asi mohlo znít tak, že i když jsme třeba na tom dně a máme tu kontrolu a vlastně nám je znemožněno cokoliv dělat, aspoň to tak působí často na mě nebo na mé klienty, když se bavíme o tom dnu, tak i když chceme dělat co nejvíc, chceme jakoby to vyřešit, tak nejdůležitější je asi nechat to plynout, nechat to stát se, nechat tu kontrolu pustit. Ano. A tak to bylo u mě, že v podstatě já jsem byla nucena nedělat nic. Já jsem prostě nemohla nic dělat. Ale doslova. Ano. Tak asi u ostatního třeba tak doslova nebude, ale určitě víte, jak to myslím. Nechat, ať se ty věci stanou. A možná je trochu paralela na tu dnešní dobu, kdy třeba na jaře nebo na podzim, když jsme byli nuceni zůstat doma a nemohli jsme dělat nic a chtěli jsme dělat všechno. Takže možná právě ta doba přichází proto, abychom se dostali tak uvnitřnili. Abychom se dostali dovnitř, do sebe a zeptali se sami sebe znovu, ano, jsem teď v nějakém bodu svého života, mám pocit, že kráčím správnou cestou? Jsem to skutečně já? Ano, jsem v těch rolích, kde mi je dobře. Jsem v dobrém tempu svého života? Ano, přesně. Takže ta doba, ač vypadá, že je tady jenom proto, aby nás trápila, tak myslím si, že nám může i spoustu věcí přinést, zvlášť proto, že nás nutí ztratit tu kontrolu a nedělat nic. Ano. Takže, milí posluchači, nechte se unášet a dovolte si občas nedělat nic a zpomalit. To by bylo takové dnešní poselství pro vás. Tereska, ti moc děkuju. Děkuji ti za tvůj čas, který jsi věnovala tady tomuhle podcastu. No a pro vás, vážení posluchači, já se s vámi pro dnešek loučím. Moje jméno je Marek Ščetka. A pokud vás tenhle ten podcast zaujal, tak vás zvu hned na další vyprávění, které v příště najdete ve stejném čase, na stejném místě. Naschledanou. Naschledanou, těšíme se na příště.